Ahoj, já jsem Dana a v dnešním krátkém videu si ukážeme 7 nejdůležitějších ručních stehů. Je to to, na co se mě často ptáte, protože ta slova u mě slýcháte, víte, že se to dělá, víte, že to babička dělala, tetička dělala, ale vlastně váháte, jak to správně udělat sami. Těchto otázek poslední dobou přichází mnoho, takže si to pojďme ukázat. Vezměte si tentokrát jenom kousek látky, na které to vyzkoušíme. Budeme potřebovat 2 vrstvy. Ruční jehly, já mám připravenou stehovku, pak ještě obyčejnou nitku, případně špendlík, kousek křídy, nůžky a jdem na to. Nejprve bude třeba ukázat si rozdíl mezi stehovkou a běžnými nitěmi. Běžné nitě jsou pevné, zpravidla jsou označené jako šicí nitě, nejčastěji šijeme nitěmi o síle 120, tady to máte vždycky napsané. Já ráda amany, někdo unipolky, někdo gittermany, to už je na vás. Stehovka je oproti tomu bavlněná niť, vždycky to na ní i píšou, je tam napsáno stehovka. Je to proto, že ta niť je málo skaná a je měkká a vidíte, je snadno trhavá. Takže s ní nechceme sešívat to, co má pevně držet. My ji používáme jako niť pomocnou na značení, a to zejména na kličkování a stehování. My si ukážeme, jak to funguje s tím kličkováním. Vy to slovo znáte, ale někdy nevíte, jak to udělat. Takže když chceme kličkovat, tak třeba to děláme proto, abychom měli stejné díly. Já tady takhle načrtnu, třeba zrovna jako průramek. Jo, takhle máme tvar průramku, tady by byl kousek ramene. A protože bych malovala jen na jednu vrstvu látky a na té druhé bych to neměla, tak je třeba to přenést. Samozřejmě bychom si sešpendlili, teď je to vzorníček, tak se s tím nebudem trápit. Ale jde o to, že vezmu dvojitou niť, to znamená 2krát navlečeno, jsou tam 2 nitky, bez uzličku. A budeme šít jakoby popředu. To znamená, vpíchnu, vypíchnu. Čím bude složitější tvar, tím drobnější stehy. Neutáhnu, nechám si ocásek a zase vpíchnu, vypíchnu a tentokrát to neutáhnu. Nechám tam kličku, proto kličkování. Někdo dělá to, že kličkujeme steh každý, že máme kličku za kličkou. Já častěji kličkuju, takže dělám steh a kličku, abych tam těch nití neměla tolik. Někdy se říká, že klička steh je dámské kličkování, klička je pánské kličkování, ale to je jenom věcí názoru a momentálně jako zkušeností nebo návyku té které švadlenky. Takže já to mám ráda takhle. Takže to rychle takhle uděláme. Stýžek. Tady pozor, ať se otáčíte vždycky v růžku, když tam máte roh, tak se otočte pěkně v něm. Když by ten oblouček nebo tvar byl nějaký složitější, třeba nějaká kapsička nebo nějaké tvarované sedílko, tak byste museli postupovat drobnějšími stýžky, aby se vám to povedlo. Pokud je to jednoduchý, můžete zkusit i nabrat stehy 2. Důležité je, jak vás pustí látka a aby se vám to neposunulo, abyste si tu práci nezdeformovali. Snažíme se co nejvíc kličkovat na stole. Já jsem si vzala hodně pevný materiál, tak to nejde tak snadno. Vidíte, že můžeme v pohodě jít po 2 stezích. Dobré je nedělat to zmuchlaný v klíně, aby se vám ty vrstvy po sobě neposoupávaly, ale nedopadlo to špatně. Takže ještě kousíček. Tak. Neutáhněte si ty kličky, ať nám tam zbyde nitka. Tak. A zase růžek, otáčka v růžku. Ještě 2 stýžky. Kdyby vám ta niť nevyšla, tak ji prostě jenom odstřihněte a zase přes ocásek napojíte novou. Nebudete nic zapošívat, necháme takhle volné ocásky na začátku i na konci. Důvod, proč kličkování děláme, je to značení. Vy teď už vidíte, že mám stehy i z druhé strany, ale já je potřebuji rozdělit, takže to vezmu. Odtáhnu od sebe ty materiály, aby se mi takhle povolily ty nitky. Pečlivě to udělám všude. Takhle si tam strčte ruce, hezky opatrně roztáhněte, kolik vás ty kličky pustí. Takže to, jak uděláte dlouhý kličky, vám umožní tady roztáhnout ty látky od sebe. Odklopíme si to a prostřihneme materiál mezi. A tím se nám kličky oddělí se nám od sebe díly a zůstane nám označený celý ten tvar. Takže vidíte, že mám dokonalý tvary, mám to úplně symetrické
A hlavně snadno poznám i u stejnobarevných látek nebo jednobarevných, kde mám líc. Protože když stříhám lícem uvnitř, tak teď budu vždycky vědět, že kde mám přestřihané kličky, kde mám ty chloupky, tam jsou líce, kde mám stehy, tam jsou ruby. A tyhle čáry jsou mojí čárou pro šití. Takže tohle je první z těch důležitých stehů, to je kličkování. Dalším stehem bude stehování. Takže opět použijeme stehovku a tentokrát jednoduchý návlek, to znamená takový ten posuvný, a uděláme si na konci uzlík. Buď toho umíte udělat přes prsty takhle jako já, že to otočím okolo prstu, sroličkuju a stáhnu a mám uzlíček. Pokud to neumíte, tak to můžete udělat tak, že dáte ocásek té nitky na očko jehly, podržíte, aby ta niť ležela na jehle, otočíme podle velikosti uzlíčku jehlu a protáhneme ji tím. A když dotáhneme, tak máme uzlíček hotový. U stehování uzlík děláme, protože je to v podstatě jakoby zkušební sešití a my to často oblékáme, zkoušíme a chceme, aby nám to drželo. Takže ty stýžky budou drobné, pevné, zapošité a s uzlíčkem. Takže když si tady takhle načrtneme kousek švu, je to jedno, jde jen o to, abychom si udělali pořádek v terminologii a řekli jsme si, jak to šije. Budeme šít po té čáře, můžete mít zase sešpendleno a půjdeme drobnými stehy pořád dopředu. Když to je jednoduchý tvar, zase můžete po dvou stezích, pokud tam bude oblouček, půjdeme po jednom. Vidíte, že uzlíček nám to krásně podrží a půjdeme stýžky maximálně tak 3/4 cm dlouhými, pokud je to rovné. Když tam bude oblouk, nebo to bude mít víc držet, bude to něco, co musíme ušít pevněji, prostehovat pevněji kvůli zkoušce, tak dělejte menší stýžky. Někdy to vypadá, že kličkování a stehování jsou práce, které nás sdružují. Ale většina švadlenek, které šijí déle, mi dá za pravdu, že nakonec vám to čas ušetří. Protože se to snadno páře a i to vyndavání je rychlý a víte dopředu, jak to bude. My stehujeme buď před zkouškou, tak abychom si vyzkoušeli ten tvar, a nebo třeba problematické úseky si nastehujeme. To znamená, mohu si vestehovat zip, přistehovat kapsu a takovéhle věci, protože pak mám jistotu, že se mi to udrží a nerozbije se mi to, když si špatně vyndám špendlík. Jsme na konci a je čas zapošít. Takže udělám si stýžek. Píchnu zpátky, vypíchnu tam, kde jsem vypíchla a udělám to ještě jednou. Udělám 2 stýžky na místě. Zpravidla to stačí, jo? Nemusím to u toho stehování nijak protahovat, provlíkat. Takhle to stačí. Nechám si takhle dlouhý ocásek a jsem úplně v pohodě. Takže tohle je stehování a vidíte, že když to budeme zkoušet a máme ty stehy utažený, že to docela pěkně drží. To znamená, že ta zkouška by měla nějakou vypovídající hodnotu, protože by ten šev už držel tak, jako bude hotový. Dalším nejběžněji používaným stehem je steh zadní. Ten se používá buď při ručním sešívání oděvů, tak to vždycky bývalo, je to ten klasický pevný. Vy ho doma častěji použijete, když se vám někde rozpáře kousek něčeho a chcete to spravit jenom v ruce. Takže já si udělám zase čáru, ať to máme takové, a půjdeme po čáře. Šijeme vždycky po rubu, vidíte, že mám zase jednoduchou nit s uzdíčkem. A jdu o stýžek, ale od droboučky, ty půjdou do 0,5 cm. S uzlíčkem a píchnu hned zpátky až k uzlíčku a vypíchnu o další stýžek dopředu. Proto se mu říká zadní, že já se jakoby vracím dozadu. Já je dělám trošku veliký, aby byly v záběru hezky vidět, ale když to chci mít pevný, tak je musím dělat droboučký. Snažím se udržet hezkou linii, dělat stehy rovnoměrné. Jo? Nic na tom není. Tenhle steh, pokud by to byly třeba kalhoty prasklý v sedu, to znamená na zadečku takovýto choulostivý místo, tak můžete klidně šít i dvojitou nití. Já ráda šiju jednoduchou, vidíte, jak mi ty stehy krásně skáčou, jak mám ruce trošku nezvykle kvůli záběru. Ale jde o to, aby jsme si rozuměli v principu. Takže zadní je proto, že jdu vždycky dozadu. Jo? Tak a teďka. Zadní steh má jednoho báječného bratra, který se jmenuje perličkový. Šije se úplně stejně. A ten perličkový steh se liší v tom, že v tom kroku, když šiju zpátky, píchnu jen o milimetříček, jenom jakoby o perličku. Tyhle stehy se hodně používají, teď jsem udělala dlouhý,
tak malinko hustý. Když třeba potřebuju do nějakých luxusních šatů vsadit zip ručně. A to proto, že tyhle stýžky se třeba v sametu krásně zatáhnou, nebudou vidět, ale bude to dobře držet. Nebo se stejným stehem mohou přišívat korálky. Kdyby tam byl korálek, udělala bych ještě uzlík jako jeden stýžek pod ním, aby byl každý korálek zvlášť zapošitý. Takže takhle a pomaloučku bych perličkovala. Vidíte? Ze spoda bude vypadat velmi podobně. Tam jsou ty dlouhé stehy, jako tady u zadního. A u těch perliček vlastně budeme mít jen tečky. Takže když potřebuji něco nenápadně zašít, zpevnit, můžu perličkovým, všít zip do šatů perličkovým a zadním stehem sešívat to, co potřebuju, aby drželo. Třeba historické kostýmy se šijou zadním stehem běžně, kdežto ten perličkový je právě výborný na vsazování těch zipíků. Tam ho najdete i na současných modelech, pokud je máte hezky a kvalitně ušité z drahých látek. Takže to máme další 2 stýžky. Další věcí, kterou často doma řešíte, zvláště pokud nemáte šicí stroj, je způsob, jak začistit okraje té střihané látky, aby se vám netřepily. Naše maminky a babičky to určitě znají, protože jde o to, že ten okraj mohu obnitkovat nebo zašít obrubovacím, nebo ještě se mu říká smyčkovým stehem. Pokud bych ho jen obnitkovávala, tak bych šila zleva doprava. Píchala bych hluboko podle toho, kolik je ta látka třepivá. Čím je třepivější, tím hlouběji píchnu. Obnitkování je opravdu nejsnažší, jak si to umíte představit. Půjdete jenom takhle, budete vlastně jednou píchat zezadu dopředu pořád a ona vám ta nitka takhle jednoduše obtočí hranu. Je to ten nejjednodušší, nejrychlejší způsob, jenom ať se vám ty stýčky hezky srovnají a nezloběj. Tak. Takže obnitkování je opravdu jenom takhle obšití. Není to žádná s prominutím čuňárnička, je to opravdu regulérní způsob, jak ten kraj zajistit, aby se vám netřepil. Není třeba to nijak složitě došívat, aby se to tvářilo jako entl. Tak, pokud se vám tohle zdá málo hezké, málo pevné, anebo třeba chcete našít aplikaci, tak budete šít smyčkovým nebo obrubovacím stehem. Ona se ta terminologie vždycky trošičku liší podle toho, jakou školou kdo prošel. Takže já bych si teď udělala steh takhle zpátky do místa, abych měla kolmí k hraně. A vpíchnu do něj takhle zprava doleva, jako provleču tou první smyčkou, aby se mi nitka chytila nahoře. Tak. A teď budu píchat zhora do látky. Zase hrubost toho stehu bude podle třepivosti materiálu. A vidíte, že už jsem chytla smyčku a jak utahuju, tak ona se mi zachytí o ten stýžek. Tak. Neutahujte to moc brutálně, tak aby ty stehy zůstaly úpravný. A zase, vidíte? Šup a je tam další smyčka. Takže já mám nitku volně hozenou zatím, píchnu zpředu a tím, že vytáhnu takhle, tak se mi to chytí o tu nitku. Tyhle stehy se lépe šijí zleva doprava a fungují velmi dobře. Paní, co mě učila šít, tak nám vždycky říkala, že ve Francii dělají těch stehů 5 do centimetru. Což já teda teď zrovna nedělám a dělala bych to jen na velmi luxusní a velmi jemné látce. Jinak zpravidla bývalo zvykem, že čím je látka hrubší, tak jsou hrubší i ty stehy. Takže klidně můžete udělat to, že pokud máte látku z hrubých nití, tak já takhle zvětším. A můžete klidně ten obrubovací stýžek dělat takhle veliký. Není to žádný problém. Možná, když byste se zblízka podívali do šatníku babičce, jestli tam má šaty, co jí šil někdo na zakázku, nebo co si šila sama, když neměla na stroji entl, nebo prababičce možná už, tak takový model určitě najdete, který bude celý uvnitř tím obrubovacím stehem začištěn. Zapošíje se to tak, že vlastně ve chvíli, kdy utáhnu tu smyčku, bych u té hrany udělala zase 1-2 stýžky, aby to zůstalo dál. V dalším steh bych píchla, zachytila smyčku a jela bych. Takže to máme začištění hrany. Poslední z těch 7 důležitých stehů je steh křížkovací, který používáme k přikřížkování v délce. On se správně jmenuje krokvička a je to jeden z vyšívacích stehů, který se používá ještě jiným způsobem při šití. On ho využijete třeba, když zakládáte kalhoty, sukni a chcete to mít z lícu neviditelně přišité.
Takže si zažehlím tu hranu, mohu si to zastehovat, pokud je ta látka hodně živá, aby se mi to nepohnulo. A budu šít tak, že vpíchnu do záložky a teď zase zleva doprava, takže půjdu doprava a půjdu do té plochy, tady nahoru a zachytím jako v šikmém směru jenom za 1-2 nitečky té látky. Já jsem si vzala opravdu hodně pevnou, tak. A špatně se mi chytá. A teď zase půjdu šikmo a tady do té záložky mohu píchnout výrazněji, aby to drželo. Moc ten steh neutahujte, ať se vám neproznačí. Hezky, ať se urovná. A zase půjdeme šikmo a uděláme nový křížeček jenom za nitečky. A zase hluběji za tu látku záložky. Nešijem to turh, musí to být vždycky jenom chytaný za záložku a jenom za nitečky v té ploše. A zase šikmo a za nitečku. Tohle je výborný způsob, jak zajistit délku třeba na elegantních šatech, sukni, společenských šatech. Právě třeba u těch sametů, u vlněných látek, když tam nechceme mít v délce prošíváno. Pánské společenské kalhoty, jo? Vidíte to, že to dělá takové jakoby křížečky. Když se podíváte, tak on se mi tady kříží. Tak funguje ta krokvička. Ono to je jako kdybyste do střechy tloukli krokve. Jedna krokev, druhá. Vždycky se taky dávají šikmo. Takže od toho získal ten steh jméno, takové podivné. My mu často říkáme, že tu délku přikřížkujeme, protože to je jeden z forem křížkového stehu. Nebo jedna z forem. Šup. A zase do látky, za nitečku jenom. Když máte tu látku měkčí, jde to s nás. Jo? A takhle to budete dělat pořád. A když to otočíte, tak tady to nebude vůbec vidět. A o to nám právě šlo. Tak co? Jak vám šlo hezky šít ručně? Já věřím, že úplně hravě a snadno a že odteď nám to půjde všem dohromady báječně. Je to o tom, že teď si budeme ještě lépe rozumět, že když řeknu, že si délku máte přikřížkovat, tak už budete vědět, o čem já mluvím. Mějte se moc krásně, budu se těšit u dalšího videa. Pokud vám to bylo k užitku a líbilo se vám, tak mi dejte like a někdy brzy. Ahoj!